Filmák uvádí Bílý Bim, Černé ucho, část druhá. Díky, že jste mě vzali. Něco jste si tam zapomněla, že? No jo. No co je s tebou, Černé ucho? Za kým si to běžel? Musí tě bolet tlapky. Pojď, tady nemůžeš ležet. Přijel by tě vlák, vstávej. No, vstávej, vstávej. Tak pojď, jdeme, jdeme. No, pojď, pojď. Jdeme. Jdeme, jdeme. Tudy, pojď. Jeho majitel ho asi opustil. Každý má nějaké trápení. Každé trápení někdo zavinil. Za všechno může vodka. Můj muž je laskavý, jenom když nepije. Když je nalitý, tak se pere. Ano, vodka je mor. Téměř všechnu důležitou mužskou práci dělají ženy. Opravujeme, jsme na příjmu i na výdeji. Anísio! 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 A proč pak ty obyčáku lezeš na trať během dne? Nech mě být. Nespadni. Sklapni. Anísio! Počkej, až přijdeš domů. Dostaneš nakládačku. Zavolej mou ženu. Ani to neskoušej. Pracuje. Chci vidět. Už má po šichtě. To nejde. Ale to jsou služební prostory. Přestaň. Nechoď tam. Buď ticha. Nikam nejdu. Počkej, sakra. Kam jdeš? Proč neodpovídáš? Běž! Vypadni odsud, běž! Mazej! Co dělá ve služebních prostorách pes? Zavolám policii! Vypadni! Anísio! Běž odsud! Jen počkej, až přijdeš domů! Jak se na něj vrhnul? Dobře, dobře, však se ještě uvidíme! Nebuď smutná. Nedovolíme, aby ti někdo ublížil. On je na tom ještě hůř. Člověk si může stěžovat, ale pes to drží v sobě. Možná se jeho pán vrátí. Kam jdeš? Podívej, co chce? Teď chce domů. Odpočinul si, půjde domů. Vyprovodíme Anísio, přejede vlak do Moskvy a pak tě pustím. Jdi domů. Domů. Běž. Ale nechoď na trať. Moc vám děkuju. Díky. Tak. A teď si přivezla i věci. Babičko, to ta Dáša je tady. Dášo je zle. Bim se nevrátil. Nevrátil se už dvě noci. Takže se nevrátil. Jeď za Ivanem Ivaničem do Moskvy, že je všechno v pořádku, ale nemáme jeho fotku. Lucio, jdi spát. Je pozdě. Ne, raději napište dopis, že je všechno v pořádku. Není třeba mu psát. Proč? Zítra stejně pojedeš do Moskvy. A nedokážu mu lhát.
Jak se sem dostal, chudáčku? A co budeme dělat? Musíme to tu zastavit. Do háje. Musíme to hlásit. Dělej, volej dispečera. Dobře. Dispečink? U telefonu. Tady strojvedoucí Lazarev. Dusio, prosím, přehoďte výhybku na 13. Nezbláznil ses? Nezbláznil. Stojíme. Uvízl tady pes. Jak ti to mám věřit? Tady to nevidím. Přehodí a potom jdeš zase zpátky. Ale je to na tvou zodpovědnost. No tak dobře. Proč to tak dlouho trvá? Dělej rychle, musíme zachránit člověka. Oni se zbláznili. Musíme ho dostat pryč. Polož ho tam. Tak. Dobrý, a jedem. Už jdu, promiň kámo, spěcháme. Dávej si pozor. Vrátil se, Stěpanovno. Vrátil? Díky bohu. Co je ti? Kdo ti to udělal? Ach, můj bože. Budeš spát tady. Zítra to probereme. Dobrá. Dejte mi ten dopis, prosím vás. Mám ho tady. Oh, bíme broučku. To je pro mě. Dejte Podíváme mě. Se. A to je pro něj. To je pro tebe. Ivan Ivanič píše. Dejte tento papír Bimovi a on si přečte, že jsem naživu a vzpomínám na něj. Podívej, rozumí. Lucio, proč jsi tak brzy vzhůru? Babičko, mám důležitou práci. Paletityči, kde jste byl? Všude jsem vás hledala. Měl jsem noční, co se děje? Zabavují ten byt Ivana Ivaniče. Nemohla jste spát? Mohla, ale vy jste za to zodpovědný. Ten muž možná ještě žije a ona už si přinesla kufry. Byla tady přes noc a ani se neohlásila. Dávejte mu hodně pít. A ven pouze na vodítku. Jestli se ta noha zhorší, tak ho vemte k veterináři. Všechno udělám. Jen řekni Ivanu Ivaniči, ať se nebojí. Lucio, přijdeš pozdě do školy. Jde to, Dášo. Dejte to Ivanu Ivaniči. Není to fotka, ale prosil mě o to. Díky, Lucio. Běž už. A ty taky běž. No? Neříkala jsem to?
Dobré ráno, paletitiči. Dobré ráno. Kdo vám dovolil vloupat se do cizího bytu a strávit tam noc? Já ji viděla. Nejdřív si to tu vyhlídla a teď si přinesla věci. Zaprvé nevloupala jsem se sem, víte? Sousedé mi otevřeli. Jistě, že co to říkáte za nesmysly. A za druhé, ten pes je jim svěřen do péče. Jak vidíte, je v hrozném stavu. Někdo ho zbil a poranil mu nohu. To si zodpoví. Já vím, že to není vaše chyba. Musím chytit vlak do Moskvy. Doufám, že se budete držet mých doporučení. Další pokyny pošlu písemně. Všechno bude, jak má. Stejně si tě najdu, přede mnou se neschováš. Je to zlá ženská. Co na to říct? Naschledanou, Bime. Naschle. Naschledanou. Prosím. Spoléhám na vás. Všechno bude v pořádku. Měla si mi říct, že je z Moskvy. Poslyš, teď se musíme postarat o toho psa. Dokud ho máme na starosti, dej ho na řetěz. Tak chytrého psa na řetěz vždyť se zkazí. Zkažený, ale živý. Musíte se naučit pozorovat svět kolem vás. A když budete pozorní, tak uvidíte, kolik krásy je na tomto světě. Kolik chytrých, dobrých a zajímavých věcí. A potom vyrostete a nebudete lhostejní. Budou z vás lidé, kteří se starají, lidé, kteří dělají život lepším a krásnějším. Ano, Koljo? Paní učitelko, co je to lhostejnost? Lhostejnost? Tak například, když s tebou mluvím a někdo šeptá. Tak to je lhostejnost. Marie Petrovno, to všechno kvůli Lucie. Je nám jí moc líto. Ne Lucie, ale Lucinka. Proč je vám jí líto? Dokonce to nakreslila. Lucinko, o co jde? Vedle nás bydlí pes. Býval tak veselý a teď je smutný. Jeho pána odvezli. Má tady střepinu. Už to chápu, Marie Petrovno. Lucinka není lhostejná. Mám pravdu? Máš, Koljo, máš. Velmi zajímavé. Neměla jste být proč nervózní? Dokonce pošleme nařízení do ostatních škol, aby zaměřili výuku na lásku ke zvířatům. Ivane Ivaniči. Pojďte dál. Máte návštěvu? Za mnou? Zdravím, Ivane Ivaniči. Dobrý den. Posílá mě Bim. Bim? Proč jste neudělali rentgen? Proč jste pacienta nevzali do přípravy? Proč jste mi to neřekli? Kde je vaše odpovědnost? Takže, jestli se to bude Alexi opakovat... Petroviči, všechno je v pořádku. Co je v pořádku? To přesně jste řekla. Ano, přesně tak. Dobré ráno. Dobré ráno. Tak my se i smějeme. A to říkal, že nemá nikoho, kromě Bima. Víte, doktore... Tiše, uklidněte se. Co je to? Bál jste se o toho šeredného tvora? Není šeredný. Znáte ho osobně? Ano. Zdávám se. Připravme se na operaci. Teď, když se lidé obávají o své životní prostředí, je důležité pěstovat v sobě soucit se zvířaty a rostlinami. Poskytnout jim dočasnou pomoc a činit tak citlivě a obezřetně. Je vám líto opuštěného pejska? A když je vzteklý, musíte být opatrní.
Například, přemýšlejte o tom, děti. Jen přemýšlejte. Jedna dívka z 21. školy tvrdí, že nějaký člověk utrhl opuštěnému psovi packu a chudák pes s černým uchem se stal mrzákem. To je nedůstojné sovětského občana. Ve které škole? Ve 21. Napište sloh na téma Miluji zvířata. Krátký a pěkný sloh. Rozdejte papíry a otázky. Prosím. Otázky zní, jak se jmenuje váš pes? Je bílý nebo jakou má barvu, kouše nebo ne a koho kouše? A jak se jmenuje ten pes s tím černým uchem? Bem. Bim, nechte mě jít. Já půjdu hledat Bima. Prosím. Sedni si. Rušíš ostatní. Mají ho táta s mámou rádi? Proč ho máte rádi? Proč dojíme krávy a ne losy? Měli bychom mít rádi zvířata? Prosím, nechte mě jít. Přestaň. Přemýšlej a piš. Utekl jsem z hodiny a šel do vaší školy. Kluci mi pomohli tě najít. A kdo říkal, že by mu vyutrhli packu? Naše učitelka, ale nevěřil jsem jí. Jsme tady. Poznal tě. Podívej, co mu udělali. Jak se to stalo? Někdo ho zbil. Teď nežere ani nepije. Počkat. Kde má známku? Měl jí přece. Ano, měl. Někdo mu ji sundal i s obojkem. Koupila jsem mu novou. Co chceš? Proč jste mu sundal tu známku? Zbláznil ses? Odvedl jste ho i se známkou. A s ní jsem ho taky pustil. On mě kousl. Vy lžete. Bim je hodný pes. To vy jste ho zbil a zmrzačil. Já? Já že lžu? Ty cucáku, kde máš rodiče? Za mými rodiči nepůjdete, protože vy jste totiž lhář. Takhle se mluví s dospělými, váženými lidmi? To je generace, já ti ukážu. Nic mi neuděláte, protože jste zbabělec a lhář. Tohle ti neprojde. Styďte se vy. Vypadáš, jako bys byl zase pokousaný. Ta tvá sbírka tě jednou zabije. Potkal jsem toho spratka, od kterého jsem si vzal toho psa. Cože? Teď půjde na policii, přijdou sem a tohle všechno, co tu máme, nám zabaví. Časy se změnily, už nezavírají počestné občany. No jo. Musím napsat do novin. Já to tak přece nemůžu nechat. Kde jsi byl? No? Zapomněl jsi, že máš hudebku? Já tam nechci chodit. Nechci tam chodit. O tom rozhodujeme my, co budeš dělat a co ne. Nedopustíme, aby z tebe vyrostl příživník. Setr s černým uchem běhal kolem. Vyrval mi kus masa z těla. Vyrval vám maso z těla? Přesně tak. Běhl jako šílený, žádám, aby byl chycen a utracen, nebo si na vás budu stěžovat, že neděláte dobře svou práci. Kde vás pokousal a kdy? Přímo tady. Smějete se. Nemáte se čemu smát. Něco s tím udělejte. Nerozčilujte se. Já psi léčím. A mám s nimi jiné zkušenosti. Jiné zkušenosti? A číslo na známce? Všiml jste si ho? Neměl. Jste si jistý? Neměl. Neměl vůbec nic. Aha. Pasteurův institut? Tady veterinář. Mám pacienta, kterého pokousal vzteklý pes. Cože? Jaký druh zvířete? Není to zvíře. Jde o homo sapiens. Proč homo sapiens? Mám jméno. Uklidněte se.
Dobrá, počkáme. Vše je v pořádku, jsou na cestě. Platí vás stát? Ano, veterináři jsou u nás zdarma. Zdarma. Tak sem jdou naše peníze. Raději ho zabijte a dejte do polívky. Pozabíjejte všechna a nebudou nemocná. O vás se taky staráme zdarma. Jak to můžete srovnávat? Nesrovnávám. Kde je ten pokousaný? Tady. Kam? Sem. Aha. Sundejte si kalhoty. Cože? Rychle sundejte si je. Jak je to dlouho? 10 dní. Vsteklina vypukne za 4 dny. Oblékněte se. Kdy jste se naposledy koupal? Minulou sobotu, než mě pokousal. Bál jsem se infekce. Je to vážné? Ano, je to velmi, velmi vážné. Běžte i hned do nemocnice. 6 měsíců budete dostávat injekce do břicha. Zbláznila jste se? Jestli nepůjdete sám, tak vás přinutíme s pomocí policie. Přijdou pro vás domů, jestli jste ignorant. Já a ignorant. Víte, kde jsem pracoval? To není moje starost. No co? Co to je? To je snad konspirace? Do nemocnice! Do nemocnice! Stůj! Stůj, ti povídám! Tiše! Nikolaj Jegoriči! Dobré, už 2 dny nejedl. Zase jdeš pozdě. Do hudebky jsem přišel včas. Slyšel jsi to? On mi dělá milost. Touláš se po ulicích s nějakýma chuligánama. Neměl bys strávit tolik času venku. Je tam vzteklý pes. Ukaž. Kde to žijem? Pokud někdo může poskytnout informace o setrovi s černým uchem, nebo o pokousaných osobách, hlaste to prosím na následující adresu. Buďte opatrní a hlavně nemlčte. Co je s tebou, Toliku? Proč jsi tak vystrašený? Oni ho chytí, že jo, tatínku? To víš, že jo. Co chceš? Doktora. Máme volno. Nikdo tu není. A co vy? Já jsem sanitář. Nemůžeme nechat naše pacienty samotné. Neumím mluvit. A vy máte adresu, pane? Jakou adresu? Adresu vašeho pana doktora. A k čemu? Moc ji potřebuju. Je to otázka života a smrti. Života a smrti? Jste tady taky kvůli tomu? Samozřejmě. Veřejnost musí pomáhat. Znám toho psa a vím, kde ho schovávají. Znáte jeho majitele? Nemá nikoho. Kdy jsi měl? Žádný majitel. To jsem si myslel. A taky vás kousl? Jistě. Přinesla jsem prohlášení. Je dobře, že jste tak uvědomila. Dobrý den. Dobrý den. Je tady v té samé záležitosti. Také pokousaná? Ona ví, kde ho můžete najít. Pojďte dál, prosím. Dobrý den. Dobrý. Dobrý. Nikolaj Jegorič. Nikolaj Jegorič, jsem od Bima. Od koho? Od Bílého Bima. Jak mi můžete píchnout injekci do břicha? Vždyť já jsem tak zodpovědná žena. Dělám to pro veřejné dobro. A vy mě bodnete do břicha.
Raději chyťte toho psa. Uklidněte se. Podnikli jsme nezbytná opatření. Už pro toho psa jeli. Ale nenecháme vás jít bez injekce. Napijte se vody. Nechci, budu zvracet. Vidíte? Z vody se vám dělá zle. To je první symptom. Lehněte si. Napíšu vám recept a řeknu vám, jak o něj pečovat. Všichni opustí byt, kromě majitele. Toho psa si odvedeme. Neodvedete. Jak to myslíte? Nečtete noviny? Neodvedete ho. Jsem veterinář. Prosím. Ten pes nemá vzteklinu. Jen ho někdo zmrzačil a zbyl. Podívejte se sami. Dejte tu zbraň pryč. Skutečně nemáš vzteklinu. Jsi hodný pes. Volali nás sem rádiem. Je to byt číslo 19? Ano, 19. Vidíte, bylo to nedorozumění. Takže můžeme jít. Omlouvám se. Ano, prosím. Promiňte. Byl to omyl. Půjdeme. Myslím, že vím, kdo vás zavolal. Tak tenhle recept máš pro něho na mast a tenhle na sirup. A tady máš peníze. Děkuju, já peníze mám. Jak se jmenuješ? Tolik. Jsi hodný kluk. Toliku. Byl to falešný poplach. Kdy už toho necháš? Ne, nezapínej to. Slyšíš? Můj syn mi nemohl udělat větší radost. Už žádné nesmysly o psovi. Zapsal se do fotografického kroužku. V koupelně vyvolává fotky. Myslím, že z toho nic nebude. Naučí se to. Sám si začal zabývat hudbou. Nemohu ho od toho odtrhnout. To proto, že jsme včas přijali vhodná opatření. Dřepni si, Lucio. No, a drž ho. Teď je to dobré. A usměj se. A kam půjdeme teď? Je dobře, že ho máte na vodítku a že jste si ho vzali na starost. V pořádku. Ale nesmí to zasahovat do školy. Tebe znám. Ale kdo jsi ty? Nejsem zdejší. Já jsem kamarád. Je to náš kamarád. Poslyšte, není to ten vzteklý pes, o kterém píšou v novinách? Ne, to není on. Běžte, pane. A vy se s ním jděte projít. Chlapec několikrát zameškal školu. Utíká z hodin. Je velmi nesoustředěný. Všechno to začalo slohovou prací, za kterou jsem mu dala 4. Podívejte. Jmenuje se Bim. Je bílý a má černé ucho. No, hrál si s námi? Oh bože. Máma s tátou ho nemůžou mít rádi. Máma říká, že květin jen nosí do domu špínu. To je pravda. Ale já je mám rád. Nevím proč, ale mám. To je hloupost. Bojím se myší. Krávy dojíme, aby bylo v obchodě mléko. A plnil se plán. Co je to? On je detektiv? A losy nedojíme. V obchodech není žádné losí mléko. Ale stejně Bima najdu. I když vy ne, Ano Pavlovno, je mi to jedno. Tak, jak se vám to líbí? Děkuju, Toliku. Co bychom si bez tebe počali? Poděkuj za nás rodičům. Ptají se tě? Kam chodíš? Ptají se. Moje máma a táta jsou daleko. Nebuď smutná. Neodjeli jen tak pro nic za nic. Oni se vrátí.
To víš, a Ivan Ivanič se vrátí? Určitě se vrátí. Lucinko, zítra ti přinesu barevné pastelky. Vážně? Uděláme album BIMových fotek a obrázků. Můj syn je lhář. Můj syn je záškolák. Je mi z toho na nic. Máš domácí vězení. Ale tati... Nechci nic slyšet. Zklamal jsi mě. To stačí. A žádní psi. Hlavně ti vsteklí. Ale to není pravda. Tak on tvrdí, že v novinách nepíšou pravdu. Je to lež. Nemá vsteklinu. Vím to. Tak mi doufám, toho psa ukážeš. Tak povídej. Už vám nic neřeknu. Hlídejte ho 24 hodin denně a informujte mě. Ano. Vrátím se. Dobrá. Dobrý den. Dobrý den. Dnes ho nemůžete vidět. Řekněte, jak je na tom. Jak se říká, jsou to dozvuky války. 16,35 gramů. Buďte tak hodná a vyřiďte to BIMovi s černým uchem. Děkuji vám, profesore. Díky za všechno. A za BIMa také. Hej, počkej! Kam máš namířeno? Chceš se svést? Vypadáš povědomě. Nevzpomínáš si pejsku? Proč jsi tu sám? Tak jdeme. Pojď, pojď, pojď. Sedni. Sedni, sedni. Příští zastávka Prasulovo. Díky za důvěru. Cestující bez lístku, opusťte vozidlo. Kam jdeš? Sedni. To je tvůj pes? Jasně, že jo. Řekl jsem, počkej, sedni. Kam tak pospíchá? Kam? Je to lovecký pes. Nemůže zůstat sám doma. Sousedé si stěžují. Vyje. Klidně mi ho dej. Co říkáš? A nemám ti dát svou peněženku? Tak ho koupím. Myslíš to vážně? Jistě. Pojď ven. Pojď sem. Kolik mi dáš? Dám 10. A to mi za to nestojí. No, kolik chceš? 25. Tolik nemám. 15. Dobrá, kdyby nebylo sousedů, píšou stížnosti. Jedeme nebo ne? Dělají si, co chtějí. Jako by to byl jejich autobus. Jak se jmenuje? Černé ucho. To není tvůj pes, že ne? Je můj, Černé ucho, určitě. Vyjíždíme, další zastávka, Prasulovo. Kam běžíš? Jdeme domů. Pojď, jdeme domů. Thank you.
Neuškrt se. Co to děláš? Prodali tě. Prodali. Černé ucho za peníze. A tvoje jméno taky prodali. Nejsi Černé ucho. To není jméno pro psa. Hned jsem věděl, že nejsi jeho. Vidíš? Tamhle je naše vesnice. Teď budeš žít se mnou. Netrap se pro ty peníze. Někteří lidé by neprodali jen tebe, ale i svou čest a morálku. Ty jsi pes Černé ucho. Ty to nevíš. A to je dobře. Tak budeš Černé ucho. Zní to jako příjméno. Černé ucho. Ha, budu ti říkat Černé ucho. Tak pojď. Tudy. No pojď. A jsme doma. Mami, táta se vrátil z města. Tady jste. Hele, co mám? Kde jsi ho vzal? Povím ti to později. Aljošo, zažiň slepice. Dobře. Kde jsi ho sebral? To je dlouhý příběh. Papičko, Tolik je tady. Toliku, proč ses neukázal? Byly proto důvody. Tady jsou fotky. Tady pro Ivana Ivaniče. No a pastelky pro tebe. Děkuju. Pojďme za Bimem. Lucio, moc mi chyběl. No tak pojď, Lucio. Bim tady není. Není tady. Co? Už je pryč 3 dny. Jak se to stalo? Je to moje chyba. Pustila jsem ho. Moc prosil. Ty jsi tady nebyl a já nemůžu chodit. Nohy mi neslouží. Lucia byla ve škole. Neplač, babičko. Nemůžu si pomoct. Přišel dopis od Daši. Ptá se na Bima. Co jí mám napsat? Ale nesmíme zarmoutit Ivana Ivaniče. Tak pošleme mu ty fotky. A já najdu Bima. Aljošo, pojď, naliju mu trochu mléka. Drž to. Tady máš čerstvé mlíčko od Kravičky. Pij, Černé ucho, pij. Mami, jeho oči jsou jako lidské. Ano, má laskavé oči. Ale smutné. Určitě mu chybí jeho pán. To je jasné. Takový pes musel mít pána. Má drahá Stěpanovno, Lucio a Toliku, kterého jsem ještě nepoznal. Profesor slíbil, že mě každým dnem propustí. Takže se brzy uvidíme. Ještě jednou děkuji za fotografie. Už mi nemusíte psát. Černé ucho! Černé ucho! Pojď sem! Pojď sem! Rychle, rychle! Pojď, chyť mě! Chyť si mě, Černé ucho! Vem si moji rukavici! Pojď! Aljošo! Pojď domů! Táta se vrátil. Bude večeře. Jdeme, Černé ucho. Úplně ožil. Jasné. Zvykl jsi na nás. Domů, Černé ucho. To si ty, Klime? Ano, já. Pojď dál. Dobrý večer. Zrovna si dáváme čaj. Posaď se.
Se mnou se netrap, Petrovno, já čaj přeci nepiju. Přišel jsem kvůli černému uchu. Toho psa zkazíš, když nebude lovit, nebo ti uteče. Prodej mi ho. Dám za něj 25 rublů. Není na prodej. Kde jsi ho vzal? Koupil jsem ho. Od koho? Mám sice pochybnosti, ale cítím, že je to ušlechtilý pes. Je třeba se o něj starat. Co když se objeví jeho pán? Tak ho vrátím. A s penězi se můžeš rozloučit. Nabízím ti 25 rublů. Víš co? Neprodám ho. Podívej se. Cítí lovce. He? A ty ho zkazíš. To není dobré. Aljoška vyroste a budou spolu chodit na lov. Máš víc úcty k tomu klukovi než ke mně? Z toho nic nebude, Klime. Co to máš za muže, Petrovno? Nemá kouska rozumu. Sám říká, že je třeba se o toho psa postarat, takže... Ale... Klime! Klime, počkej! Co je? Tak dobře, vem ho na lov, zadarmo. Ať žije jako jiní z jeho plemene. To by měl. Ale přiveď ho ještě ten den zpátky. No tak, co pak mě neznáš? Všechno bude v pořádku. Jak to má být? Kde máš rodiče? Jeli do města. Zamknul jsem ho, aby neběžel za nimi. Přišel jsem pro něj, jak bylo domluveno. Pojď. Tak, černé ucho. A jdeme na lov. Kéž bych nemusel do školy. Půjdeš s námi příště. No tak jdeme. Pojď. Černé ucho musí být doma do tmy. Dobře, bude tady. Ahoj, černé ucho. Stačí, jdeme. No jdeme, pojď. Bime! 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 Ivane Ivaniči! Ivane Ivaniči! Koupili jsme úžasnou knihu. Příručka pro chov loveckých psů. Kde jsi byl? U Klima. Sundej si kabát. Proč jsi nepřivedl černé ucho? Ještě se nevrátil z lovu. On přijde. Kam by mohl jít? Aljoško, podívej se, co jsem koupil černému uchu. Vodítko a obojek. Tak, jak to píšou v té knize. No, podívej se. Co když se černé ucho nevrátí? Neboj se, je s Klimem, ne? Tak jak ti povídám, ani vlásek se mu neskřivil. Jen tak jsem mu sundal řemen, když utíkal. Myslel jsem, že utíká za tebou. Spěchal jsem za ním, ale já jsem ho neměl za co chytit. Obojek byl na tom řemenu. Na tom řemenu. Ty lžeš! Zmlátil jsi ho, proto utekl. Zmlátil? Já ho hledal celou noc. Já ti to vidím na očích. Prodal ho. Jestli jsi ho prodal, tak mi to řekni. Koupím ho zpět. A kdo by ho asi koupil? On se k lovu vůbec nehodí. Už nebudu chtít, abys mě ho půjčoval. Určitě už je dávno doma. Ta křivda, ta mě bolí na srdci, víš? Ty nemáš žádné srdce! Ani srdce, ani čest! Neurážej mě. Ať táhne k čertu! Urážet člověka kvůli blbému psovi. Ať si ten pes třeba chcípne.
že jsem ho radši nezabil. Je tady krev, tati. Rychle, rychle, pospěš, Aljoško. Autobus právě odjel. Tati, tady je taky spousta krve. Určitě si tady lízal rány. Klim ho zmlátil až do krve. Proč jsou takoví lidé na světě? Bestie. Černé ucho! Černé ucho! Zbytečně ho voláš. Určitě utekl do města. Ztratil v nás důvěru. Drahý Bime. Co to je? To je Bime, mami. Běž od něj? Nepůjdu, mami. Toliku, prosím, běž od něj. Nepůjdu. No to je Bim. On mě našel, je chytrý a hodný. Odveď ho odtud. Ne, to ne. Odveď toho psa. Ne. Toliku? Ne, prosím. Odveď ho pryč.
Mami, ale to nesnesu je Bim. Nesnesu žádného Bima ve svém domě, rozuměl jsi? Nazdar. Tati, tohle je Bim. On mě našel úplně sám. Ten s černým uchem. No jen se na to podívej. Ale tati. No, to je hezký pejsek. Co to říkáš za nesmysly? Mokrý, špinavý. A je to zase tady. Matka řekne jednu věc a ty druhou. Ty to dítě zkazíš. A až ti to dojde, bude pozdě. Klid, klid. Jak mám mlčet? To si mám jenom dívat? Uklidni se. Ne, vždyť ho může pokousat. Ještě nikdy Ticho. Nikoho nepokousal. On je hodný a poslušný. Vždyť se nic neděje, promluvíme si o tom. Jestli tě vyženou, tak půjdu s tebou. Nikomu tě nedám. Půjdeme do mého pokoje. Pojď. Myslíš, že nechci, aby z něj vyrostl dobrý člověk? A ty před ním prohlašuješ, že ho zkazím. A ty? Sotva se začal chovat rozumně, objeví se zatoulaný pes. V našem čistém domě. Určitě ho něčím nakazí. Vyžeň toho psa. Ty nevíš nic o taktice. Běž někam s tou svojí taktikou. Je třeba se chovat chytře. Všechno bude dobré. Ivan Ivanič se zotavuje, víš? No dobře, může zůstat. Děkuju. Ale musí spát dole v hale. V pořádku, tak pojď. No pojď, Bime. Můžu si vzít rohošku, mami? Jistě. Na místo. Lehni. Mami, podívej, jak je chytrý. Vidím. Toliku, jdi už spát, je pozdě. Ještě chvíli. No běž. Už jdu, mami. Dobrou noc, milý Bime. Spí. Pojď ven. No pojď. Tady máš maso.
kdybys měl hlad. Proč nespíš? Nemáš nějaký prášek? Co? O bože. Jsme tak přecitlivělí. Co se to děje? Pes je ti milejší nežli syn? Smlkni. Já to nechápu. Přestaň. Řekni mu to. Ne, řekni to sám. Mami, kde je Bim? Kde je Bim, mami? Potřeboval vyvenčit. Táta ho pustil a on utekl. Tatínek ho volal, ale nevrátil se. No, tatínku, bylo to tak? No, on se vrátí. A když ne, tak ho najdeme a vezmeme domů. To ti slibuju. Najdeme ho, pes není jehla. Nic neříkej, tati. Já už vám nevěřím. A Bima stejně najdu. Bime! Musíme se vás tu nechat. Prosím, ne, profesore. Den nebo dva, možná týden. Už jsem si koupil lístek. Lístek? Dobře, jeďte. Vím, že už se nemůžou dočkat, až vás uvidí. Vemte si to. Co to je? Nic. Křestítko na památku. Taková drobnost. A tak nás potrápila. Závidím vám.
Mně? Je to nádhera. Vytahovat střepiny z lidských srdcí. Zbavovat je bolesti. Vy přeháníte. Takových střepin je stále méně, ale jsou jiné. Neviditelné, které krutě bolí. A chirurgové jsou bezmocní. Myslím, že je to na vašem oddělení. Na mém? Ale no tak, vy tajnou stkáři. Tak jsem to nemyslel. Mohu? Pokud vás to zajímá. Les byl tichý, jen zlatavé listí bříz se hravě chvělo. Ach, ten žlutý les. Tam nalezneš své štěstí. Místo rozjímání. V podzimním lese se člověk stává čistším. Ano. Kéž bychom mohli do žlutého lesa chodit častěji. Díky, Alexandře Petroviči. Díky. Ta dívka, co vám tak pomohla, to je vaše příbuzná? Příbuzná? Ne. Odkud se tedy znáte? To on nás dal dohromady. Vím. To jsi ty, Kostě. Tady Semjon. Semjon? Jak se máš? Oč jde? Uděláš pro mě něco. Potřebuji otisknout inzerát. Můžeš to udělat rychle ze starého přátelství, abych nemusel dlouho čekat. Když je to pro kamaráda, pokusím se to dostat do nedělního vydání. Tak spusť. Diktuj. Ano? Mám to. Ztratil se pes. Bílý s černým uchem, jmenuje se Bim. Aha, je hrozně chytrý a bystrý. Proč se směješ? Proč? Já nevím, jak se mám synovi podívat do očí a ty... Pojď sem. Dobře, nekřič. Někoho tady mám. Koho? Koho? Dobrého člověka. Vem si telefon. Promluv s ním. Ahoj, tati. Tati, dneska nepřijdu večer domů. Dobře, Toliku. Můžeš mi dát adresu? Tak, dobře, dobře. Kde jsi byl? Toulal jsem se v lese. Náš syn se ztratil. Nestratil. Našel jsem ho. Ale mohli jsme o něj přijít, naši vlastní vinou. To je hloupost. Kde je? Dnes v noci se domů nevrátí. Hrůza. Chodíš mi tady v botách. Radši si všímej něčeho jiného. Počkej.
jsi ty? Ty ses ztratil, že jo? Běž odsud. Běž pryč. Tvůj pán tady není. Běž pryč. Běž pryč, jsem řekla. Běž pryč. Na co se to díváš? Proč tak zíráš? Dovnitř tě nepustím. Sedí si tady jako doma. Zastav. Čí je to pes? Můj. Proč nemá oboje? Jen mu ho zkuste dát. Přehryzal provaz a pořád kouše. Má vzteklinu. Když někoho pokouše, bude to moje vina. Přivažte ho, nebo ho odvezeme. To budu jenom ráda. Všude jsem psala a prosila o to. Odvezte ho, prosím. Nemá vzteklinu. Je jenom nemocný. Co budeme dělat? Sebereme ho, když to chce majitelka. Možná, že lže. To není naše věc. Přines síť. Seberte ho a všichni vám budou vděční. Nelíbí se mu to. Čemu se smějete? To je pro psa trápení, když se o něj nestaráte. Sama je tlustá jako bečka a ten pes je v tak hrozném stavu. Ty špinavý pohunku, budeš urážet váženou osobu. Chovejte se slušně, nebo vás chytím do sítě a zamknu dovnitř. Takové by měli strčit pod zámek alespoň na týden každý rok. Vy špinaví ochlastové! Promiňte? Máme zpoždění, že? Ano, máme. Nebojte se. V noci jsme tam. Ano. Můžete mi přinést čaj? Jistě. A zbalil jste se moc brzy. Budeme tam za hodinu nebo za dvě. Chcete čaj? Ne, děkuju. Budeme tam na čas. Hej, kamaráde. Nejsi náhodou Tolik? Jsem, proč? Jsem tady kvůli inzerátu o černém uchu. Černé ucho? Bim! Dobré ráno. Dobré. Místní noviny, děkuju. Dlouho jsem je nečetl. Nehledají náhodou vašeho psa? Psa. Je to na poslední straně. Tohle dejte hlídači. A ty
ty noviny? Tady. A rychle, jeďte. Tak, zaveste je na karanténu. Ano. A hodně štěstí, na karanténu. Je tady někdo? Je tady někdo? Proč ten povík? Proč ten povík? Nikdo tady není. Všichni mají volno. Nepřivezli jsem během posledních tří dnů nějakého psa? Ve čtvrtek a v pátek je nechytají. Jsou tu jen ze včerejška, ale není jich moc. Mohu se podívat? Zítra. Přijde doktor a rozhodne, který poslouží vědě a který je na kůži. Někdy je pohřbí i s kožešinou, nebo je spálí. Doktoři to vědí nejlíp. Vozí sem také lovecké psy? Málo kdy. Ti se nezabíjejí ani neslouží vědě. Nejprve se čeká na majitele, nebo zavolají do loveckého sdružení. Jednoho tu zrovna máme. Ivan říkal, že ho sem dala sama majitelka. Jasně. Možná jí umřel manžel. Puste mě tam, prosím. Hledám svého psa. Nevidíte, co je tady napsáno? Nepovolaný vstup zakázán. Mají volno. Počkejte, počkejte. Jste člověk nebo nelida? Jede sem přímo z nemocnice. Měl v sobě střepinu z války, kterou mu vyoperovali. A jeho pes se ztratil. Byl to skvělý pes. Možná je tady. Ale skvělé psi sem nedávají, jen ty nakažené. Šéfe, pojďte sem. Tady je rubl, pusťte ho tam. Cože? No pusťte. Běžte pryč. Víte vy vůbec, kolik zraněných jsem odtáhl na zádech? A vy na mě s rublem. Pojďte dál, příteli. Děkuji. No, neříkal jsem to? Ne, vy ne. Nelida. Sám si nelida. Ty. Nic ho nezastaví. Hej, tady je, v dodávce. Můžu si ho vzít? K čemu ti bude? Přijď zítra. Už jsem dost překročil svoje pravomoci. Tak co, je tam? Děkujeme. Aljošo, myslím, že to je Ivan Ivanič. Ivane Ivaniči! Ivane Ivaniči, jste to vy? Ano. Jsem Tolik, vzpomínáte? Poslal jsem vám fotku Bima a dopis. Tolik? A tohle je Aljoša. Bim s ním žil na venkově, víte? Hledáme Bima. Poslali nás sem. Je tady Bim? Není tady. Ne, chlapci.
Bim tady není. Ivane Ivaniči, řekněte nám pravdu, prosím. Bim tady není. Měli bychom ho hledat, hoši. Hledat. Proč 3 výstřely? To je lovecká tradice. Tolik výstřelů, kolik má pes let. Babizna. Odvezte ho, já jsem majitelka. Všichni vám budou vděční. A my jsme té zmii uvěřili. Kdybychom jen věděli. Co se dá dělat? Co? Nic. Já s tím končím. Končím a basta. No jen pojď, chlupáči. Pojď. Tak, běž a zachraň se. Co to děláš? Vědí, že tam byli dva psi. No co? Jeden zemřel a druhý utekl. Dejte mi ho. Mám pro něj pána. Myslím, že bych ten den nikdy nepřežil. Nebýt těch chlapců, kterým jsem lhal. Nechtěl jsem je připravit o naději. I lež může být omluvitelná. A život jde dál, protože je naděje, bez které by bez naději život zahubila. Teď je zima, ale určitě přijde jaro. A pokvetou sněženky. V Rusku máme zimu a jaro. Takové je naše Rusko. Zimy a jara jsou jistotou. Vím to a věřím. Život jde dál. Bime! V českém znění Jan Fischer, Jana Zajacová, Alena Sasínová, Veronika Forejtová, Norbert Lichý, František Strnad,
David Viktora, Ludmila Úlehlová, Josef Novák-Vajda, Vítězslav Kryške, Dušan Škubal, Markéta Hroková, Lucie Finková, Miloslav Čížek, Barbora Vacková a Viktorie Georgievová. Překlad Štěpánka Červenková, produkce Vratislav Mareš, zvuk Miroslav Gruber, úprava dialogů a režie českého znění Ivan Červenka. Pro Filmák vyrobilo Centro Studio v roce 2008.